0-0, bojem, bojem. Já jdu semka. Druhá strana nalevo je lepší. Já si vždycky zakempím na té osmičce, čekám až nějaké light spotne ty heaviny, co projedou spodem a pak je plesknu. Kurva, tady stačí, že bych odstranil od tebe, mi tak sere. Zajímavé, že já jsem se tam nerozbil. Na. To mi to jede celkem to sere. Jo, hlavně nespadnou dolů. Kde ty jsi vůbec? Neříkej nahlas. Tebou. Hele, prase, prase, prase. Prase! Já už tě vidím. Já ho cinku. Já cinku prase. A cenčák, ten beta tester, vole, už mě pokusuje kopat. Teď ten čuník nemá dohled, to mě nespot, že máš. No, mě spasný ale třeba ten Petr vypadá hezky s tím, ale je ta maskovačka. Já vím, kde je ten light. Ten light je tady v křáčstvích, ten light je tady v křáčstvích. Tam je light. Ten lightník. Jako vypadá to zajímavě i na slepení, že jo? Jo, to bylo zajímavé udělat také. To u nás pěkně leje. No, v tomhle tam není, v tady tom. V tom není. Tak on bude... Má ty někdo střelu hitem! On bude někdo tady. Jeden light je tady. Na toho seru, tam není vidět. Tam není. On tady je. Tady, je to ne, v tom křoví není, protože nesvítí. Před jak náma spadl strom, tady je před náma. Baráne, před náma. Aha. Před já nemám sklopení. Já jo. Ta naše Manticora ho nedá. Žalud, žalud. Hoří. Manticora zabila Manticora. Je, on hoří. Za full. Dívej, on hoří za full. On hoří za full. Čekaj na to prase, až pojde dolů. Jak light. Aha, jasně, vole. Hasiče. Věřím na vanu a letí to do země. Ale to prase má 3D skill. Ano. To už něco, toto se mi nelíbí, když člověk nemá ten 3D styl, to je bez něho. Mně se to taky líbí bez něho. Ale zase bez něho je to lepší, protože já třeba ho oddělávám, abych viděl přes to světlo. Sreta, to je stovka, že se nerozsvítí. Aha. Tak. Tak co naš, mě zatím Venco je naše 279 OP hráč, ještě nechcípl. Zatím. Akorát, že levá strana je v prdeli, ale... Zaspadám, ty vole logiky. Aha, to na mě fokuse. Kam ty teď už nemůžu svítit, ty vole. 10 sekund, teď se despotneš. No to bylo tak asi půl minuty, než se zasáhla ta ordina. Už se nebo v klidě. Ring, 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 ring. Banána, no. Ale kde nějaký sneaky, vole? Vítězství. Už není, ten jen tam na kopci. Brána. To tady je Lloyd. Ale ne, u nás, to je u nás v tom. Tady skoro taky nějaký permanem skupivá. A hraje to taky. To je ten, to je Husky. Klan. Au. Aha, proč se mi nejde do hovoru? Nevím, mě to je jedno. Není náhodou Dragonfly je co? To je váška, ne? Aha, on stojí dobře, já ho neprobiju. On má skovanou vanu. Testo, já jsem cinkl testovku, ty vole, a svítím. Uj. On kam, ten botík má skovanou tu vanu, no. Tam, na kam, to, že to je ten stroj tak velký, ty vole. Můžu se zeptat, jak ti může on rozsvítit? Tak bude dál. Mě rozsvítil až teďka ten kretén. Bez toho pade pečka, aby mě nerozsvítil. Ty vole, baťák dole. Tak to mě tam nejde zasvít. Já tady mám stromy, mě mě. Jučo, já se otáčím, já ti nevím, jak mám pomoct. A jo, kamarádi na mě. A jo, za námi. Ono fakt tipnul, ty vole. Ne, čerťák! Mručo, ne! Nevadí, kudo nám Jučo. Ne, já... Nese můj tanko, to... Kurva, či co to bylo? Pěkně vám. Kamo, já jsem to dvakrát synkl. Sorry, počkej, banán. Neříkej mi, že teď nabíjíš. Ne, banán. No to jde po mně. Hoří, banáne, já jsem potupit synkl. Ty vole, to je strašný bod, on jde po mně, a ty beta testy nenávidím.
nemůžeš si mě ustřílet, že ne? Já jsem cinku prase s hešem. Kam děláš si ze mě v prdě? No neměl by, už nemá náboje po správnu. Jo, vlastně to je tam tě. Já testy radši tak proklínám, ty vole. Fakt že jo, jsou tak tupý. Ty má nějaký lucky, ty vole, ty testy, vole, kuj. Kamo, hej, já ho prostě dvakrát. Já nabijím. Já jsem ho prostě dvakrát cinku dobu. A pak jsem ho po třetí cinku kvůli tomu, že mi tam vyjebane. Prostě co to je to, vole? Dvakrát do boku, ty vole. Tak je papírový. No protože je to beta tester, že jo, debílek z roku 2011, ale hraje jak totální rajče postižený. Ven se spadneš. Co se spadne? To je tebe. Krásná rána. Pak, když se koukneš na ty staty toho debila, tím beta testerem, tak bude úplný rajče, co bude mít 60 000 bitev, ale 3 000 osobku. Ne, 60 000, 10 000 bude mít. No, nebo 80, že? Aha. To jak minule ten beta tester připojil to 2010, když začínalo vodko a měl tam sotva 2000 bitev. Tak ten ale to je to samý. To jsou ty samý hráči jako ty kreténi, kterým je úplně jedno, že chcípnou, ale zabijou tě jen kvůli tomu, aby jeli YOLO. Aby si ty nezahrál. To jsou úplně ty samý hráči, jen tyhle ty permanentně míří na tebe, aby tebe zabili. Nesou to kreténi. Aby zabili jenom tebe. Klidně chcípnou, ale oni chtějí zabít vždycky toho, co má méně hápek. Vidíme, jak to dá umřít. Logika těle z těch dementů. On je bokem. Uj. A ne, zatkujem celou dobu. Nabijím, a už se asi nevystřelil, oni už ho zabijou, když nabiju. Jo, když nabiju, tak ono už to bude, tak nic, 2400. 64. To cifon zakrtkoval. Počkej, kurva, kdyby počkali sekundu, tak já to... Bylo do toho, no, to bylo bez doměření. Na Slayer píče. Hej banáne, jsem gold noob, střílel jsem goldom a... Já na tomhle nemám ani jeden gold. Já jsem ani jeden na tom TV gold nevystřelil zatím. Jako ono je občas dobré střelit ty goldy, dám si automat a nemusím nad tím přepíšlet. Akorát, že pak nemám žádnou vydělávku, spíš mám prodělávku. Teď jsem taky prodělal, no. Já jsem prodělal teďkom 800, to je dobrý. Dáme osmičky, aby zase Vruča vydělal. Já jsem prodělal jenom 11 000.